Dai, un po' c'è, vengo. Thank you.
tomu ho doleví, ten stál úplně u něj, ani se k tomu nevodit. Taky no, ať je. Koula sama, kdyby sama. Mažo! Kdybys pak šel do pípy, tak tam byl bolčů, až to dalším. Musí nás. Cíli! Je, tam ráj. Nevadí, pojď do šestky. On spadl, ty budu zrovna do doličku ještě. Pan Mareš vymyslel, že ve Slepěvi, že první to hraje zápas, tak to platí po sobě. Když šel hrát sám první, tak si nešel. Minule jste ptával, jak se nastavuje. Protože se začíná dívat na trenku.